Milí posluchači Rádia Univerzum, dovolte, abych vás přivítala u pořadu Laskavé soboty, kde vám budeme přivádět hosty z různých odvětví medicíny, přírodní medicíny, biochemie, naturopatie, kvantové fyziky a všech disciplín, které se jakkoliv dotýkají vašeho zdraví. Jde nám o to, abychom přinášeli rady pro každý den, jak o sebe pečovat, jak se vyznat ve světě fake news, zda platí, že máme jíst maso nebo nemáme jíst maso. Každý měsíc se dozvídáme novinky, co máme a co nemáme. Kdo se v tom má vyznat? Mým dnešním hostem Laskavých sobot je profesor Thomas Verny, špičkový vědec z Kanady, který mě nesmírně potěšil, že přistoupil na tento rozhovor a přijel za námi do Levandulového údolí. Vítejte, pane profesore, je mi velkou ctí. Dovolte, abych hned v první otázce přešla k vaší knize, Řeč nenarozeného dítěte. Je naprosto běžné, že když je žena těhotná, tak v civilizované společnosti už po věky věků, po staletí, máme tendenci takovou ženu opečovávat, být k ní trošku laskavější, milostivější, dovolujeme jí i více lenošit, rozmazlujeme jí a tak dále. Jak je to ale ve vaší knize, pane profesore? Jak máme rozumět tomu, když říkáte, že žena, která nosí své dítě, již ovlivňuje život tohoto dítěte právě v mateřském lůně? Že má obrovský vliv na to, jak se bude vyvíjet jeho psychické, fyzické a duševní zdraví? A co tedy konkrétně máte na mysli, když říkáte, že právě život nenarozeného dítěte spočívá v tom, jak prožije celé těhotenství matka, nositelka dítěte, ale i jeho otec? A jeho psychika, jeho těšení se či netěšení, překvapení či nepřekvapení. Co konkrétně tím myslíte, prosím? Ano, je to přesně tak. Pokud chceme mít zdravé děti a zdravou budoucnost, nejenom vy tady v Čechách, ale i my na celém světě, je potřeba, abychom pečovali o duševní, psychické a fyzické zdraví matky, ale i otce. Protože buňky, které se vyvíjejí, každá buňka v těle nenarozeného dítěte, jsou ovlivněny právě tím, co rodiče prožívají. Je to na základě výzkumů, které jsme prováděli nejenom my, ale i prestižní univerzity světa. Je to doloženo tak, že my víme, že pokud matka například prožívá nějaké těžké období nebo kouří, případně víme, nebo už dlouho mluvíme o tom, že dítě ovlivňují jakékoliv drogy, chemikálie, jedy, případně onemocnění matky. Nyní ale víme, že stejnou důležitost hraje i psychika a duševní rozpoložení matky a otce. Tyto buňky jsou vlastně přenášeny na dítě a to si je pamatuje po celý svůj život. To znamená, že když řekněme, že matka má nějaký zásadní problém ve svém životě nebo řeší nějaký zásadní problém ve svém životě v období těhotenství, dítě prožívá daný problém skrz vývoj svých konkrétních buněk, konkrétních orgánů a konkrétních pochodů v těle. Takže chceme-li, aby naše společnost byla skutečně zdravá po všech stránkách, je potřeba pečovat o nenarozené dítě, tedy konkrétně o oba rodiče, co nejlepším způsobem. Pane profesore, přestože epigenetika momentálně ovládá celou medicínu, tak vy přinášíte poměrně i nepříjemné odpovědi na mnoho otázek, a na to nejenom v životě nenarozeného dítěte. Ve vaší další knize Mysl celého těla přinášíte zodpovědnost na nás samotné. Cítíte se ve vašem životě, řekněme, spíš jako Kryštof Kolumbus, který cestoval daleko, i když nevěděl, co ho čeká? Měl odvahu, chuť i hlad, tak jako vy, po poznání. To znamená tyto aspekty vítězí nad chutí žít v komfortu? A nebo máte pocit, že dnešní vědecká disciplína medicíny je spíš založená na lidech jiných než jste vy? Tedy těch, kdo mají hlad po vědění, poznání a skutečně hledají to nové, to neobjevené, anebo jsou spíš dehonestováni a nepřijímáni. Řekněme, vysmíváni těmi vědci, kdo jdou spíše po povrchu. Za to v jistých šlépějích. Jak vypadá tedy konkrétně vaše vědecká cesta? Jste více mezi lidmi, kteří skutečně hladoví po informacích a stále je můžete nazývat těmi správnými vědci, kteří jdou přes překážky? A nebo máte pocit, že věda zlenivěla, tak nějak ochabla? Sometimes.
Ano, začněme tím roztomilým. Geny jsou váš osud. Tímto jsme žili tisíce let. Máte pravdu, Heleno, a je legrační, jak dnes někteří lidé nejsou schopni přijmout informaci, že tomu tak není a že zodpovědnost visí právě na nich nebo na nás. Tím bych úplně začal. Víte, někdy je to těžké. Opravdu těžké. Já čtu téměř každý den vědecký medicínský časopis a doba, kdy odmítali moje články, trvala dlouho, opravdu dlouho. Ještě dnes se jim některé nepozdávají a opravdu otisknou pouze ty, které již podložili další světové univerzity. A to i přes mou historii, kdy jsem profesoroval na Harvardu a prestižních univerzitách. I přesto takový časopis velmi těžce vybírá, koho otiskne, proč ho otiskne a za co se postaví. Takže ano, velmi často to bylo těžké. Dlouho odmítali i moje knihy, nejen články. Já jsem si tak trochu zvykl. Především, když jsem poprvé vydal knihu Mysl nenarozeného dítěte, Život nenarozeného dítěte. Mnoho lidí velmi kritizovalo knihu a veškeré poznatky a výsledky našeho bádání vědeckého i přesto, že zatím stojí světové kapacity. To samozřejmě bolelo a nebylo mi to úplně příjemné. Daleko méně kritiky už bylo při další knize Mysl celého těla. Především u mé knihy Život nenarozeného dítěte jsem si sáhl opravdu na takové to vědecké dno, protože mnoho vědců z dalších zemí otevřeně kritizovalo mou knihu a to samozřejmě bolelo. Víte, když něčemu věnujete dlouhá léta života a přizvete k tomu kolegy z celého světa, tak samozřejmě se vám nelíbí, když potom přijdou otevření kritici a hanobí a dehonestují vás i vaše kolegy. Nicméně u dalších knih už to nebylo tak hrozné. Na druhou stranu musím říct, že i přesto, že i u současných knih, ať už to byla Mysl celého těla, anebo těch nejnovějších, tak se děje to, že stále jsou tady různí kritici a i právě ti, kteří mají tendenci pošpinit, řekněme poplivat. Ale víte, já jsem se naučil to nevnímat, protože uvědomte si, že v mých knihách, a to téměř v každé z takových knih, které jsem vydal, je na 500 světových autorů publikací a vědeckých výzkumů, o které ty poznatky opírám. To je něco, co se velmi těžce kritizuje. Já si troufám říct, že právě proto je jich méně a méně a ty knihy jsou spíš přijímány nejenom na poli vědeckém, akademickém, ale právě i u obyčejných lidí. Já jsem přečetl opravdu na 5000 knih a článků za posledních 17 let právě z oblasti medicíny, vědy, biochemie, kvantové fyziky a tak dále. Tak víte, on se těžko kritizuje takový člověk, který se má o co opřít a který ctí spoustu kolegů, vědeckých poznatků, knih a, jak už jsem řekl, i článků. Čili oni by vlastně kritizovali i sami sebe, jestli mě dobře chápete. Čili, řekněme, vědecké zastřešení pro moje publikace máme s mým týmem velmi kvalitní. Já bych to řekl asi takhle. Oni mohou nesouhlasit se mnou, ale nemohou nesouhlasit s vědou. A jestliže v té knize, co odstavec nebo stránka, je nějaký vědecký výsledek, týmová práce vědecky podložená, tak ono se něco takového potom velmi těžko kritizuje, že? Tomasi, řekněte mi, když jste na straně těch nejnovějších objevitelů a největších kritiků zkostnatilých informací, které se ukazují jako nefunkční, je pro vás největší oporou vaše žena Sandra a rodina, anebo jsou to právě ti kolegové, kteří se nebojí jako vy? Kdo to skutečně je? Kdo vám je obrovským pomocníkem a řekněme takovým tím domovem, tou Noemovou archou? Já vím, že jste propojen s mnoha světovými týmy a spolupracujete s nimi, takže třeba i oni vám dodávají odvahu a podporují vás, motivují vás, drží vás, řekněme, v takové té smysluplné cestě a říkají, pojďme dál.
Já si upřímně myslím, že rodina je to absolutně nejdůležitější. Vy sama jste se smála, než jsme přistoupili k rozhovoru, že za každým úspěšným mužem je vždycky žena. A moje žena Sandra, u ní to platí opravdu několikrát. Takže já jí také v mnoha knihách poděkoval a je pravda, že mi dělá obrovské zázemí, podporuje mě, cestuje se mnou a ona sama se vzdala své vědecké činnosti právě proto, abych se jí mohl věnovat já. A ve vědě platí dvojnásob, že když nemáte domov, ten přístav, my říkáme skutečně přístav, tak neuděláte žádný dobrý vědecký výsledek, protože to zázemí potřebujeme. A to všichni. Navíc moje žena Sandra je velmi vzdělaná, takže já, když něco dopisuji nebo připravuji nějaký vědecký článek nebo nějaké výsledky zpracovávám do knihy, tak ona si velmi poctivě přečte moje poznatky nebo to, co chci odevzdat vydavateli, a velmi kriticky mi řekne: podívej, tady si Tomasi ještě něco zapomněl, nebo tady tomu nerozumím úplně, zkus to popsat jinými slovy, vysvětli to lépe, řekni to tak, aby tomu rozuměli i obyčejní lidé, nejenom vy z vědeckého pole. Takže skutečně pro mě dělá dobré zázemí, je mým obrovským podporovatelem a pomáhá mi. Víte, také hodně cestuji a dělám přednášky po celém světě, nejenom na univerzitách, ale i v rámci Asociace pro prenatální psychologii a zdraví, kterou jsem založil před lety a velmi úspěšně pomáhá právě neonatologickým oddělením po celém světě, psychologům i jejich asociacím a novorozeneckým oddělením, gynekologickým oddělením, která se starají o těhotnou ženu. A právě Sandra se mnou sdílí a nesmírně mi pomáhá nejenom v asociaci, ale i při těchto cestách. Já jsem opravdu vděčný za to, jakou mám ženu a rodinu. Cestuji po celém světě. Jak vidíte, tak teď jsem navštívil Čechy a Slovensko, kde jsem byl hostem na Slovensku u Adély Banášové a u vás v Čechách u Honzy Vojáčka a tady v Rádiu Univerzum. Je mi ctí reprezentovat naše myšlenky, výsledky a vědecké poznatky i výzkum, ale i mé publikace, pochopitelně i v Japonsku, kde máme poměrně velké zázemí. A musím říct, že to, jakým způsobem mi v Japonsku vzdávají hold a jakým způsobem pracují s mými myšlenkami, publikacemi, jaké tam máme úspěchy, z toho jsem velmi mile překvapen. V Řecku máme také krásné výsledky, pochopitelně i v Kanadě a Americe. Ale já musím říct, že ten zájem o mé přednášky je skutečně celosvětový. A vzhledem k mému věku musím často zvolit Zoom přednášky. Nebo jiný způsob online přednášek, protože už nedokážu cestovat tak, jak by si vlastně někteří lidé z univerzit anebo i z akademického světa přáli. Nicméně snažím se být co nejvíce oporou a opravdu přinášet nejnovější informace a také motivovat k tomu hladu, jak jste, Heleno, zmínila. Možná hraje roli i to, jak se posunul čas, jak se vyvinula epigenetika, jak se vyvinula medicína, jak už se lékaři i invenční lékaři a vědci nebojí hovořit o důležitosti mikrobiomu a jeho mozku, o důležitosti jednotlivých neuronů, neurotransmiterů a vlastně důležitosti každého orgánu a souladu toho, jak si tělo povídá. Tedy opravdu těla, mysli a duše, čehož se v minulých letech věda vlastně štítila. A možná proto je také podpora mých nejnovějších knih, ať už je to Mysl celého těla, anebo tu nejnovější, kterou tady dneska budeme křtít, daleko větší. Je o ní větší zájem a už řekněme, na ní tolik vědců neplive. Ba naopak je zmiňují ve svých publikacích, ve svých vlastních výzkumech a opírají se o některé mé články nebo právě místa v té knize. Takže život nenarozeného dítěte byl skutečně pionýrství a možná přišel v příliš časnou dobu, ranou dobu, nebo jak bych to tak řekl.
Svět ještě nebyl připraven. Vtipné je, že momentálně s mojí knihou Tajný život nenarozeného dítěte už nebojují ani lidé z pole univerzitního, protože já už jsem mimo univerzitu a nejsem v žádném univerzitním vědeckém týmu, tedy momentálně. Takže pochopitelně, že tito lidé jsou někdy naštvaní, nebo je zatím něco jiného. To já nemohu posoudit. Ale jsou podezřívaví k lidem, kteří přicházejí z oblastí mimo univerzitu a akademickou půdu. A to jsou i soukromé týmy hrazené filantropy či investory. A ani takové týmy s často výjimečnými špičkovými vědci se jim nelíbí. Ale jak už jsem řekl, já cítím, že u mé knihy Mysl celého těla už podpora byla poměrně fantastická. A to, jak ji přijali, mě nesmírně potěšilo. Víte, u vědců je to legrační. Oni často fungují tak, jako kdybychom byli každý jiné barvy. Oni jsou takového vyznání nebo volí tyto politiky a já volím jiné. Tam jsou tyto nůžky rozevřeny opravdu velmi. A samozřejmě je to na škodu celé vědy. Ale i přesto, že nejnovější kniha, znovu vydaný Život nenarozeného dítěte, je dobře přijímána, tak já nikdy nevím, co odpoví univerzita. Ať už je to vaše univerzita tady v Praze, a nebo je to Harvard University, kde jsem pracoval a přednášel, a nebo Oxfordská univerzita. Když se jakýkoliv mladý student zeptá, a co si myslíte o knize Thomase Verneyho, nebo se zeptá asociace psychiatrů v té dané zemi, já vlastně nevím, jak oni budou nahlížet na mou knihu, ale popravdě už jsem v takovém stádiu, že si říkám, že dnešní student nebo vědec hledá i mimo doporučované zdroje a mimo publikace jen svých profesorů. Takže věřím, že moje knihu přijmou, nebo si k ní najdou cestu i ti, u kterých třeba může dojít k pochybnosti právě proto, že už nejsem součástí univerzitního vědeckého týmu. Řekněte mi upřímně, je to o egu na poli akademie, když zmiňujete, že jakýkoliv univerzitní profesor doporučuje primárně své publikace, případně publikace svých kolegů a i tam má často problém. Je to tedy ego, nebo co se to děje na poli vědy? Proč věda není tou vědou, která kdysi bývala? Proč nám chybí ten hlad, který byl ve starém Řecku, Římě, Egyptě, přes středověk, novověk lomcoval lidmi, kteří skutečně bažili po poznání a vlastně spolupracovali a byli rádi, když mohli být součástí jakéhokoliv bádání či výzkumu. Já si velmi dobře pamatuji na rozhovor, kde popisujete, jak jste nastoupil po studiu medicíny na psychiatrii v Torontu v 50. letech a zmiňujete, že i přesto, že to byla velmi mladá věda, psychiatrie je totiž jedna z nejmladších věd, tak v tu dobu se v rámci psychiatrie, jak jste uvedl, řešily bohaté paničky, které se stěžovaly na nemoci svých psíků, cituji. A to popisujete doslova takto. Opravdu je psychiatrie natolik, řekněme, zabedněná, uzavřená? Nebo co se to děje v této vědě, která dnes, kdy všichni řešíme duševní zdraví, hraje poměrně významnou roli? Já mám pocit, že se v roce 2024 toho moc v psychiatrii nezměnilo. Jak to vidíte vy, pane profesore? Upřímně, Heleno, je to ještě horší než v 50. letech. Vůbec to není lepší, je to horší a je to samozřejmě spojeno s příchodem drog, které přišly. Tedy mám na mysli psychiatrické léky a léčiva, která jsou aplikována v rámci psychiatrie na jakékoliv onemocnění. Je to vlastně příležitost dělat medicínu pro každého člověka. To znamená, že světové zdravotní systémy se snaží opravdu vyjít vstříc každému člověku. I tomu, kdo finance nemá. Takže jak ordinuje a funguje psychiatr? Je to jednoduché. On má na klienta 10, maximálně 12 minut. To znamená, on si poslechne člověka, který přijde s jakýmkoliv problémem, předepíše lék či léčivo. Vy rozumíte tomu znění, tedy tomu rozdílu, a pro posluchače vysvětleme, že lék už je v režimu předpisu nebo receptu. Některá léčiva jsou bez předpisů, některá jsou na předpis, ale vlastně ten rozdíl je pouze v legislativě. A nevím, jak je to v Evropské unii, ale v Americe je to dosti podobné, co jsem slyšel.
No a tam to začíná a končí. Jak může taková věda být účinná, anebo jak může fungovat, když klientovi jedině aplikuje pilulku? A jak víme, oba tato léčiva přináší více škody než užitku, protože mají nežádoucí vedlejší účinky. Obzvláště tedy v oblasti psychiatrie. Antidepresiva se ukazují jako velmi závažné léky. Například u některých, a já to zmiňuji v mé knize Mysl těla, přináší třeba velký růst bakterií v mikrobiomu a ve střevech, trávícím systému, takže asi víme, o čem mluvíme. Následně jde o ztrátu imunity a tak dále. Opravdu je to z mého úhlu pohledu horší. A co víc, antidepresiva dělíme na tři skupiny. Jedna skupina antidepresiv funguje, druhá skupina funguje s poměrně závažnými vedlejšími účinky a třetí skupina nefunguje vůbec. A přesto je předepisována. No a u té první skupiny je potřeba říci, že ano, ona chvíli zafunguje, ale následně klientovi většinou po půl roce je potřeba buď to léčivo nebo lék změnit, nebo ho případně nahradit, případně doplnit dalšími léky, protože ten člověk pod vlivem těchto léků ztrácí schopnost těla fungovat tak, jak bylo nastaveno od přírody. Takže bavíme-li se o antidepresivech, tak já osobně je vidím jako naprosto nulový pokrok v této vědě a spíš bych řekl, že častěji přináší nepříjemné a nežádoucí výsledky než ty žádoucí. Tedy, když potřebuje člověk opravdu pomoc, necítí se duševně či psychicky dobře a má závažné problémy, je velmi důležité, aby nejprve vyhledal pomoc buď to naturopata, který je ochoten vyslechnout si rodinný příběh, příběh té dané osoby a vlastně pomoci s komplexním zdravím, tedy duše, těla a mysli. A nebo psychologa, který má čas daného člověka vyslechnout, promluvit si s ním, navést ho určitým způsobem k určité péči. A pokud si neví rady, tak následně teprve hledat další kolegy k řešení toho daného pacienta. Jenomže bohužel psychologů ani neuropatů není dostatek. A upřímně, Amerika je v psychologii poměrně dobře vybavená, ale je to obrovský biznis. Takže lidé potom sahají právě a mnohdy často i bez receptů a na černém trhu po antidepresivech a je to obrovský problém. Ukazuje se to jako téměř neřešitelný problém v posledních letech, protože absolutně snižují produktivitu práce a chuť k životu a ti lidé vlastně nežijí, ale živoří. Takže psychiatrie jako věda rozhodně není v dobré kondici. My v Americe dokonce spolupracujeme velmi často se sociálními pracovníky, streetworkery a kouči, kteří dokážou pomoci člověku, ať je to člověk ze sociálně slabší rodiny, nebo je to naopak manažer, u kterého dochází k vyhoření, případně přepracovaný člověk. Čili opravdu naturopat, psycholog, sociolog je to správné řešení na začátku. A také můžete hledat pomoc i u přírodní medicíny, odborníků, kteří s ní pracují a dokážou vám pomoci. Vyslechnou vás a navedou vás správným směrem. No, víte, je ve světě velmi málo psychiatrů, jako jsem já, kteří jsou ochotni sednout si, poslechnout si člověka, najít si ten čas a nedělat psychiatrii pouze medikací. Je to opravdu těžké o tom hovořit. Mluvím o tom s těžkým srdcem, s bolestí v srdci a hrozně moc bych si přál, aby se psychiatrie vzpamatovala a začala fungovat lépe. Kde je tedy člověk? Kam se poděl? Kde máme lidskou bytost v psychiatrii, v psychiatrické medicíně? Já mám pocit, že se vytratil, co říkáte? Ano, Heleno, říkáte to naprosto správně. Člověk se vytratil a i když jdete k psychiatrovi a opravdu potřebujete pomoc, tak je potřeba se dívat, kdo je ten člověk, odkud přišel, jaké má vzdělání a jaké má výsledky, zkušenosti.
jestli nestudoval třeba jinou vědu nebo jiný obor lékařství a kolik má úspěšně vyléčených pacientů. A to neplatí jenom u nás, u psychiatrů. To platí samozřejmě u klasického lékaře, naturopata či chirurga, ortopeda, neurologa, u kteréhokoliv odborníka. Pojďme teď prosím na chvíli k vaší knize Mysl celého těla. Já osobně ji mám přečtenou od A až do Z 10krát, miluji ji a snažím se ji pochopit v každém odstavci. Vy jste byl jeden z prvních, kdo na poli epigenetiky přinášel vědomosti a znalosti, výsledky výzkumů a zúčastňoval se světových poznání v této oblasti. Vím, že zmiňujete spolupráci s Oxfordem, Švédskou univerzitou, Izraelskou, také Harvard, pochopitelně Toronto, kde jste pracoval, Pensylvánskou, Kolumbijskou univerzitu. Řekněte mi prosím, jestliže v roce 2024 víme, že každý náš orgán, každý náš kousek těla, každý náš systém má vlastně svůj vlastní mozek, tedy svoje neurony, svoje nervové buňky, svoje posly zpráv, kteří si navzájem povídají. Jak je možné, že stále vlastně narůstá počet autoimunitních onemocnění? I těch chronických, i těch kardiovaskulárních, takových těch onemocnění 21. století. A lékaři neumí řešit toto onemocnění jinak než pilulkou. Když jsme dokázali vykřesat do diamantu akutní medicínu, to znamená při autonehodě nebo infekci, umíme pomoci skutečně ve velmi závažných problémech nebo příhodách. Čím to je, že dokážeme dát pouze lék nebo pilulku právě u těch onemocnění, která jsem jmenovala? Dokážete si to nějak vysvětlit? Vy zmiňujete třeba u kortikoidů, že kortikoidy způsobují nejenom to, co běžně známe, tedy zadržování vody v těle, zvýšení cholesterolu, zvýšení krevního tlaku a ztrátu energie. Ale vy třeba máte výzkum, kde jste dokázali, že kortikoid dokonce způsobuje ztrátu kalcia v kostech, to znamená řídnutí kostí. Čím to tedy je, že stále předepisujeme ve 21. století kortikoidy a pilulky na tato závažná chronická onemocnění? První problém, bych řekl, je v nás. My velmi často vidíme, že nám lékaři nejsou schopni pomoci. Já mám spoustu přátel, kteří si nechají 3x operovat koleno s chronickým problémem a stále nechodí. Stále mají bolesti a jdou na 4. operační výkon. Ano, je to i o nás. Není to jenom o lékařích nebo o nás lékařích. Ale jak je to možné, že jsme natolik hloupí, že jdeme stále pro to stejné a neřešíme, že nám to nepomáhá? No, je to jednoduché. My jsme byli všichni vzděláváni s určitou úctou a pokorou k autoritám. A ta autorita v podobě bílého pláště je světově obrovská. Kamkoliv přijdete a řeknete, že jste lékař, tak máte obrovský respekt. Jste vážená osoba, protože vám lidi důvěřují. Stane-li se něco a je v místnosti lékař. Je to super, protože on přece pomůže. On nás může zachránit. A my jsme si prostě navykli zodpovědnost za zdraví, sami za sebe, absolutně přehodit na tento bílý plášť. Na autoritu, ale tudíž právě proto, když autorita cokoliv zmíní či řekne nebo navrhne, tak my potom skočíme, chytíme to a neptáme se. Další věc, že západní civilizovaná společnost, dovolte mi to takhle nazvat, je postavená na hierarchii a ctí hierarchii v každém slova smyslu. Opět od vzdělávání přes právě zdraví, přes rodinu, ale i věk. A lékař je v hierarchii někde hodně vysoko. To znamená, my hierarchicky ctíme tohoto vzdělaného člověka, který přeci, když vystudoval medicínu, zdraví, tak on přeci velmi dobře ví, co má dělat, ať se mi stane to či ono. Takže i toto tam má velký vliv. No a třetí, řekněme, element, aspekt je maskulinní svět, který jsme si vybudovali od jeskyň, protože maskulinní svět nebo mužský svět je postaven na dvou základních pilířích. A to je moc a síla. Čili ovládat jednotlivce či skupinu, ať už silou, strachem nebo kombinací obou, je ideální i pro medicínu.
nejenom pro světovou politiku a jednotlivé kroky v našich zemích, jak se ukazuje i dneska v celém světě. Takže ten maskulinní řád v principech toho ovládání a řízení je samozřejmě třetím aspektem, proč je medicína tam, kde je. Já bych řekl, že dneska je vše podloženo silou, která právě pracuje se strachem a i s odpovědnými osobami a s určitým vlivem na naše myšlení a na naše rozhodování. To znamená, opět jsme u médií, jsme u politiků, jsme u legislativy a jsme i u toho léhého řetězce, protože tento systém volí způsoby řešení našeho zdraví nebo naší nemocnosti. To je potom velmi jednoduché, proč svět a medicína nebo věda vypadá tak, jak vypadá. A na konci celého kruhu ovlivňuje maskulinní systém náš svět, naši politiku, naše řízení světa, ale i naši kulturu. To, jak se k sobě chováme, jak se ctíme, protože jestliže je hlavou všeho muž, a pod ním jsou další muži, a pod nimi jsou další muži, tak je to potom velmi jednoduché. Oni si spolu rozumí. Oni chápou hierarchický svět a rozhodovací orgány a pravomoci. Zodpovědnost je v podstatě řešena stejným způsobem. Také věda se stala velmi hierarchická a hlavně strukturovaná. Všimněte si, že za posledních 100 let vzniklo strašně moc nových vědeckých disciplin v oblasti medicíny. Máme kardiologa, kardiochirurga, kardio jiné oblasti. Máme neurologa, neurochirurga, neurovědce, neuropsychologa a tak dále. To všechno způsobuje, že to rozčlenění se potom natolik specializuje pouze na ten jeden daný malý element v našem těle, že my naprosto ztrácíme člověka. My se soustředíme na buňky, na kosti, na nervy, nervová vlákna, na svaly, na, nevím, atomy a tak dále. Ale jak si zapomínáme, že jsme jeden celek. Člověk je jeden celek s vesmírem. Naše buňka je jeden celek s námi a i vesmír je jedna buňka a jeden celek. No a to se nám někde vytratilo. Tak pojďme teď k jednoduchému případu. Člověk se cítí duševně nedobře, je smutný, případně úzkostný, vyčerpaný. No a co se stane? Tělo přestane fungovat tak, jak má a může tam mít naměřeno na kardiostimulátoru nebo na EKG, může být naměřen nějaký problém u srdce. A lékař řekne, OK, moje oddělení nebo můj obor je srdce, ale rozhodně to není psychika toho člověka. To já řešit nebudu. Takže co udělá? Tomu danému člověku aplikuje pilulku na srdce, případně mu dá strojek, případně ho pošle na operační výkon, ale to, že příčinou je nějaké špatné duševní rozpoložení, případně nějaký emoční šok nebo něco, co se tomu člověku stalo, co by se mělo řešit, to on vůbec neřeší. On vám na to řekne, to není můj biznis. No a v ten moment, co děláme? Vlastně tomu člověku škodíme. Dáváme mu léky na něco, co vůbec není příčinou daného následku. Pojďme si teď říct jeden můj příběh s mojí pacientkou, která byla těhotná v Torontu. Přišla za mnou v průběhu, myslím, že to byl druhý nebo třetí měsíc, že najednou necítí svoje dítě. A představte si, že tato žena je povinna jít ke svému gynekologovi, který ji hlídá v době těhotenství. Ona mu popsala celou situaci. Řekla mu, že se jí něco nezdá. Že najednou nekomunikuje se svým dítětem, že je něco v nepořádku, co má dělat. A on jí řekl, jak nekomunikujete se svým dítětem? To není moje oddělení, to neřeší můj departement. Jděte za doktorem Vernym, jděte si postěžovat k psychiatrovi nebo k psychologovi, ale rozhodně ne ke mně. Dovedete si to představit? Tohle řeknete ženě, která má strach o své dítě ve třetím měsíci těhotenství a jste její pečující lékař? Víte, pane profesore, vy jste velmi slušný, když mluvíte o důvodech toho, kam se poděla věda nebo medicína jako věda. Vy zmiňujete příliš slušně média a hierarchický systém, maskulinní systém a takovou tu slepou důvěru a vzhlížení k lékařům. Ovšem zapomněl jste na jeden podstatný fakt a musím ho tedy zmínit já, a to je farmakomafie.
Farmakomafie selhává neskutečně důležitou roli v tom, kam se medicína ubírá. Příběhy, které tady podáváte, jsou v podstatě odstrašujícím případem toho, jakým způsobem tato farmakomafie ovládá medicínu tímto směrem. Jak zareagujete na to, když já zmíním na rozdíl od vás tento element jako velmi důležitý? Takže ještě jednou se zeptám, vnímáte element farmakologických firem jako ten nejhorší momentálně ve 21. století, nebo je někde uprostřed, případně menší? A prosím, buďte upřímní, my jsme na to tady v rádiu zvyklí. Víte, já píšu každý měsíc takový medicínský sloupek pro Canadian Mail, pro naše noviny. A teď mě napadá, že bych mohl použít v naší odpovědi tuto repliku. Uprostřed těchto novin je dvoustrana, která je opravdu velká, protože ty noviny mají velký formát. A tam se objevil článek o lécích na Alzheimera. Upřímně, už si nepamatuji názvy těch léků, ale byly to dva léky. Ty dva léky byly popsané jako naprosto nový objev, jako něco, co přináší obrovskou úlevu těmto pacientům. Dává jim to velkou naději, pomáhá jim na těžké cestě s touto nemocí. Čili bylo to popsáno jako něco opravdu velmi, velmi zajímavého. Tak já jsem si ten článek poctivě celý četl a čím dál jsem ten článek pročítal, tím víc jsem věděl, že jsou to samé bludy. Že je to totální nesmysl, co nám tady píšou. Já jsem začal být dokonce vzteklý, unavený, naštvaný, že s námi mluví, jako kdybychom byli úplně hloupí. Jeden z těchto léků bylo možno koupit v Kanadě, jinak oba ty léky pocházely z Ameriky, z USA a byly dostupné pouze tam. Jeden rok léčby těmito dvěma léky stál $27,000 pro jednoho člověka. Upřímně, to je víc, než někteří lidé u nás v Kanadě vydělají. Jenom abyste měla představu, Heleno. Druhý důležitý moment je ten, že za $27,000 ten pacient dostává pomoc pouze na prvních 6 měsíců. V dalších 6 měsících toho daného roku už výsledek je daleko menší, ne-li nepodložitelný, a v podstatě to nejhorší přichází na závěr. Oba ty léky měly tak závažné nežádoucí účinky, že se dá říci, že těmi nežádoucími účinky toho člověka téměř přizabijete, nikoliv, že mu pomůžete. Jedním z nežádoucích účinků bylo dokonce poškození mozku, který mohl být nenávratně poškozen, a tomu oni říkají lék nebo skvělý výsledek výzkumu na Alzheimera? Nebo pomoc člověka s Alzheimerem? No to nemohou myslet vážně. Když jsem se následně podíval na společnost, která oba dva léky prezentovala jako naprosto nové unikum na Alzheimera, zjistil jsem, že za poslední rok uvedli na trh 92 léků, z nichž, a teď se držte, Heleno, 92 propadlo a nedostalo FDA a v podstatě se prokázali jako naprosto neúčinné. A teď si představte, že to nebyl placený PR článek, pod kterým bylo napsáno advertisement nebo reklama, ale byl to skutečně rozhovor s autory těch léků, a bylo nám řečeno, jako čtenářům těchto významných novin, že jsou na dobré cestě k tomu pomoci pacientům s Alzheimerem a že mají něco výjimečného. Co si tak můžete pomyslet o společnosti, která opakuje stále a stále stejné chyby dokola a nepoučí se z nich, protože jestliže přišli z 92 léky a žádný z nich nebyl úspěšný, pokud dokonce všechny nebyly zakázány, tak je jasné, že taková společnost není úspěšná a v podstatě nedělá nic smysluplného. Co já jsem udělal? Já jsem na ten článek reagoval svým vlastním článkem, který jsem podložil vědeckými analýzami a uveřejněním toho, co jsem zjistil o lécích, které jim neprošly a které nezískaly certifikaci a nebylo možné je prodávat jinak než na běžném trhu bez předpisu. No a představte si, můj článek nebyl publikován.
Když už jsme na tak tenké půdě, dovolte mi prosím Tomase zeptat se, jak nahlížíte vy na to, že momentálně existuje zhruba 50% vědců světa, kteří popírají Alzheimer onemocnění a tvrdí, že existují výzkumy, které jasně dokládají, že tato nemoc v podstatě neexistuje, že to je vlastně biznisová záležitost a že následky, které přináší, jsou v podstatě onemocnění, jako je demence u mladších lidí, ztráta ovládání pohybového aparátu a řeči, tak oni tvrdí, že to souvisí s tím, že populace, lidstvo je plné jedů, že pijeme jedovatou vodu, jíme jedovaté jídlo, dýcháme jedovatý vzduch, živíme se jedovatými léky. To znamená, to tělo nezvládá absolutně tu očistu toho těla. A ta péče o tělesnou schránku, a to nemluvím ani o tom, že my nepečujeme o psychickou a duševní pohodu, protože to neumíme, tak oni tvrdí, že toto není Alzheimer, ale že to je vlastně důsledek toho životního stylu. Tedy vlastně epigenetiky, když už jsme u vaší knihy Opět mysl celého těla. Co si o tom myslíte vy? K čemu se přikláníte? Dovedete si představit, že se toto téma položí právě na stůl univerzitního vědeckého týmu? Existuje nějaká univerzita, která by byla ochotná se tímto názorem vlastně vědecky zabývat, která se dozvěděla třeba z vědeckých článků, že je potřeba to řešit a byla by ochotná se tomu pověnovat? No, především určitě připouštím takovou diskuzi a jsem nakloněn každému výzkumu, takže nemám vůbec problém o tom mluvit, otevřít to téma. Nicméně musím říct, že momentálně jsem ve velmi úzkém spojení i s týmem vědců, který naopak přišel s novými prvky nebo, řekněme, kauzami kolem Alzheimera, a to je například zánětlivost, vysoká zánětlivost u pacientů s Alzheimerem. A nebo budete velmi překvapená, co vám řeknu, ale představte si, že se zjistilo, že lidé, kteří se dloubají v nose, mají následně velký výskyt Alzheimera, protože oni si vlastně vnášejí bakterie do mozku. Oni tím, že co přenáší na konečcích prstů, kterými pracujeme každý den kolem nás, dotýkáme se všeho, všude a vždycky, tak přinášíme přímo skrze tu krátkou cestu přes nos, nejen přes nervová zakončení, synapsy a samozřejmě dýchací systém a krevní řečiště. Tak přinášíme vysoce funkční bakterie přímo do mozku. A to údajně, jak se momentálně zjišťuje, způsobem Alzheimera. Představte si také, že existuje australský univerzitní tým, který prozkoumal amyloid, což je buňka, která je v mozku a má co dočinění s Alzheimerem. A oni zjistili, že tento amyloid je produkován i v játrech a že to má velice úzkou souvislost s tímto onemocněním. Takže víme-li tuto informaci, znamená to pro nás, že pokud bychom dokázali zamezit přenosu amyloidu z jater do mozku, dokázali bychom vlastně zamezit Alzheimerovu onemocnění, což je naprosto fantastický výsledek výzkumu. A dokázali to vlastně mladí vědci z Austrálie. Bohužel tato zánětlivost, toto bakteriální onemocnění má co dočinění nejen s Alzheimerem, ale také s rakovinami. Takže proto je tento výzkum poměrně významný a mohl by nám pomoci nejen u Alzheimera, ale i rakovinných onemocnění. Jeden z posledních výzkumů je také u vás, tady v Čechách, který zjistil, že máme u Alzheimera poměrně vysoký obsah železa, a to přes mikrogliom, to znamená oblast zodpovědnou za imunitu v našem mozku. A opět, kdyby se podařilo s tímto mikrogliomem lépe pracovat a vědět, jak tedy zamezit zánětlivosti v oblasti mozku, tak jsme zase blíž k řešení tohoto závažného onemocnění. Takže, jak vidíme, je tady mnoho aspektů, které ovlivňují toto onemocnění, Alzheimerovo onemocnění. Je potřeba se na to dívat komplexně a dokázat pracovat s každým tímto činitelem, který ovlivňuje, ať už zvyšuje demenci a zhoršuje jednotlivé symptomy Alzheimera, anebo právě by dokázal snižovat jednotlivé následky. Problém je, že farmakologické společnosti opět řeší produkci amyloid plaques, tak ho nazval australský tým, který je nositelem proteinu.
Nicméně nám nestačí řešení pouze tohoto amyloidu. My se musíme na celé to onemocnění dívat komplexně, stejně jako na člověka. Oni zase zaštiťují své výsledky a výzkum tím, že dokážou tuto produkci v játrech a v mozku ovlivnit. Ale to, jak víme, nestačí. Pane profesore, jedním ze symptomů Alzheimera je právě to, že netvoří tělo neurotransmitery a neurony. Bohužel žijeme ve světě, kdy naše společnost řeší momentálně i obrovsky vysoké číslo u lidí, kteří trpí samotou. Dokonce američtí lékaři bijí na poplach a tvrdí, že je to onemocnění, které trápí mnohem víc než seniory, mladé lidi, dokonce i teenagery. Jak je možné, že když víme, že lidé netvoří neurotransmitery a neurony a víme, že jim nefunguje přenos informací v těle, to znamená, předpokládáme, že budou nemocní, nebudou produktivní pro naši společnost, nebudou sociálně schopní fungovat, nebudou společensky schopní fungovat. My víme, že tady existují podložené procedury, jako je aromaterapie, tisíce let funkční, s vynikajícími výsledky. A my jsme je tady dělali, paní Sandře, a vám. Jak je možné, že tato přímá aromaterapie, dnes používaná dokonce na prestižních klinikách, víme, že třeba u vás v Americe je to naprosto běžné, já vím i o jiných zemích, jak si vysvětlujete, že u nás v Evropě je vysmívaná a dokonce my nesmíme uvádět na esenciální oleje a produkty, které máme podložené vědou, že to funguje. Evropská unie nám to zakazuje. Čím si to vysvětlujete? Proč to tak je? I přesto, že máme v BioLevanduli Chodounské podložené výsledky, já nesmím uvést na krabičce, že vám tímto esenciálním olejem mohu zvýšit dopamin, serotonin, mohu vám pomoci s vaší depresí, úzkostí, nespavostí, mohu vám pomoci s vyčerpaností a mohu vám samozřejmě pomoci i s tou samotou, protože zvedám i ten hormon štěstí, serotonin. Jak si to vysvětlujete? Proč to tak je? Upřímně nedokážu si vysvětlit, proč legislativa Evropské unie zakazuje tyto procedury. U nás je to naprosto běžná procedura i v nemocnicích. Dneska už i v běžných nemocnicích. Nejenom, jak říkáte, v těch lepších. My s tím pracujeme poměrně úspěšně. Víme, že to má velký vliv a úlevu analgeticky, antisepticky a samozřejmě taky antidepresivně. Že to pomáhá těmto pacientům v jakémkoliv stádiu těchto imunitních onemocnění. Budete se asi muset ptát na Evropské unii. My v Americe to máme jinak. Víte, já jsem velká patriotka a lidé to o mně vědí. A právě teď je prostor, abych se vás zeptala. Vy jste původně Slovák. Emigroval jste, když vám bylo 13 let. Stal jste se velice úspěšným vědcem, publicistou, psychiatrem, lékařem. Řekněme, v nejužších vazbách a kontaktech s těmi nejšpičkovějšími vědci z celého světa se vlastně nacházíte každý den. Proto mi dovolte, abych se zeptala, když bych teď byla mladým studentem, třeba medicíny, chemie, biochemie, kvantové fyziky, jaderné fyziky, a opravdu bych se chtěla účastnit prestižních týmů, které mají opravdu hlad po vědění, poznávání, po informacích, a i přesto, že se některá nebudou líbit, jdou opravdu k jádru věci, to znamená pod pokličku, pod povrch. Kam byste mě poslal? Na kterou univerzitu? Víte, českoslovenští vědci, když kamkoliv emigrovali a zakládali velice úspěšné společnosti, a já jsem se s některými z nich setkala, tak byli opravdu velmi úspěšní. My jsme národ Knajpa, Priznice, Šrota, Rudolfa Steinera. Takže na kterou univerzitu ve světě byste mě poslal, abych byla mezi těmi vytříbenými, skutečnými zlatými akademiky, prosím? Víte, Heleno, nezáleží to tolik na prestiži a jménu univerzity. Daleko více záleží na vedení té univerzity a lidech, kteří podporují mladé studenty a vedou je k výzkumům a motivují je, přejí jim a dávají jim prostor. Takže například Tuft univerzity v Bostonu je jedna z těch, které bych určitě doporučil. Ona je vlastně po Harvard univerzity takovou druhou nejpopulárnější a nejznámější. Boston je studentské město, to víte i vy tady, nebo alespoň to ví mnoho lidí ve světě. Takže určitě Harvard a Boston.
to jsou univerzity, které dávají prostor mladým lidem a kde stojí za to zkusit bojovat o vědu, protože je podporovaná. Na Bostonské univerzitě je jistý vědec Mike Levin, původně z Ruska, který je brilantní mozek a nesmírně podporuje mladé lidi a vědecké týmy kolem sebe. Takže určitě toho bych doporučil. Mimochodem, jeho téma je právě buněčná mysl a paměť, takže velice horké téma i pro mě a pro týmy, se kterými jsem v kontaktu já. Takže moc zajímavá vědecká půda a samozřejmě pro studenty z celého světa výjimečné prostředí. Víte, jinak když bych měl promluvit o univerzitách, tak oni jsou strašně konzervativní a bojí se mnohdy vítat lidi, kteří jsou z mimo univerzitního prostředí, tedy spolupracovat s těmito vědci. Jak už jsem zmiňoval na začátku rozhovoru, oni neradi, řekněme, třesou lodí. My říkáme netřes lodí a tam je zmíněno všechno. Tato konzervativnost samozřejmě přináší určité opoždění, nebo řekněme, není tam ten hlad a samozřejmě nepřitahuje to talenty, které potom mají chuť bojovat za něco nového. Na závěr to shrnu takto. Nehledejte univerzitu, hledejte konkrétní profesory, talentované lidi, o kterých se dočtete v publikacích a ve světových médiích, kteří jdou za tím poznáním a stále mají otevřenou mysl a také tedy náruč pro to dát prostor ostatním lidem kolem sebe. Takhle bych to udělal i se studiem, které hledá mladý student. Šel bych na Google, zadal bych osoby nebo prostředí, ve kterém se zaobírají tématem, které mě zajímá, a vyhledal bych si třeba top 10. Zjistil bych podmínky a šel bych se přihlásit. Takhle bych asi na to šel já. Rozumím tomu správně, když zmiňujete světové články, publikace a zmiňování jednotlivých profesorů a vědců v médiích, že to funguje úplně stejně jako v maskulinním hierarchickém systému lékařů. Tedy bodíky sbíráme? Znamená to, že jsem populárnější vědec a možná také více podporovaný vědec, především finančně. Jsou-li mé články více a více publikovány? To znamená, neplatí, že je nejlepší ten, kdo opravdu vypátral ty fantastické věci, jak kdo stojí za zrodem něčeho výjimečného, kdo má ten hlad po vědění, ale opět je to ten, kdo nasbíral nejvíce bodů. Vnímám to správně? Ano, musíte lovit. Lovíte body, lovíte zmínění vašeho jména, lovíte jakékoliv pozvání na přednášku, jakékoliv pozvání do interview, lovíte publikování a tak dále. Je to legrační, že? Tomasi, velmi se mi líbí vaše téma napříč vašimi publikacemi a články v knize Mysl těla, protože dáváte prostor tématu, který trápí opravdu mnoho lidí, a to je transplantace orgánů. A vy tvrdíte, že máte podložené výzkumy za ty desítky let, kdy lidé, kteří podstoupí transplantaci orgánů, získávají vlastně i určitou buněčnou paměť člověka, který ten orgán daruje. To znamená, malinko se změní osobnost člověka, který dostává nový orgán. Mění se jeho chování. Jeho nejbližší na nich sledují určité změny. Dá se tedy říct, že třeba lidé, kteří byli vegetariáni, najednou milují maso a tak dále. Vy se tímto tématem poměrně krásně zabýváte v té vaší knize Mysl těla. A přesto, že tam uvádíte, že vlastně máte všechny tyto informace podložené několika univerzitami a napříč vědeckými týmy světa, tak se potom děje, že když se zeptáme kardiologa přímo na toto téma, on vám řekne nesmysl a dehonestuje vlastně tuto informaci. Protože on je ten Bůh, který implementoval srdce do člověka, daroval mu nový život, tedy on má pocit, že on by neměl řešit nic takového, jako je nálada, pocity, chutě, změna osobnosti, nedej bože duše a psychika toho člověka, protože on řeší to srdce. Čím si to vysvětlujete, že se ten odborník na daný orgán odmítá tyto vědecké poznatky vlastně učit a přijmout je? Proč se o nich není ochoten bavit? Proč? Co zatím je? Well, I think how you,
Počkejte, Heleno, vy říkáte, že to ten lékař slyší od pacienta a nechce na to reagovat, ale vy se mýlíte, ten lékař to neslyší, on to nechce slyšet, on předtím zavírá oči, uši, všechno, co může, a to je ten problém. Víte, on ten lékař, když se klienta, pacienta na něco zeptá, tak se ho zeptá, jestli necítí nějakou bolest v oblasti srdce, případně kdekoliv jinde. On se ho zeptá na fyzickou bolest, ale on se ho nezeptá, jak se cítí jako člověk, co se v něm děje, co prožívá, případně co se změnilo nebo nezměnilo. To ho absolutně nezajímá, protože to právě není jeho obor. Takže on si nepřipouští takovou diskuzi. To je ten daný problém. Tato arogance ve vztahu ke člověku jako celku. No a když se neptáte, nezískáváte odpověď. Víte, to je strašně zajímavá otázka, co jste položila, protože mnoho pacientů, kteří absolvují transplantaci srdce, oni nevědí, že mohou očekávat něco takového, takové změny v jejich životě. Takže si představte, že třeba pacient, který s novým srdcem miluje vážnou hudbu, byl vždycky po celý život milovník rock'n'roll. A oni jsou vylekaní, diví se tomu, ale on netuší, proč se tomu tak děje, protože právě ti lékaři s nimi o tom nehovoří. Další moje otázka se týká Sira Rogera Penrose, nobelisty, který byl vyznamenán za mnoho objevů a výzkumů na poli matematiky. Zajímá mě konkrétní věc, kterou jste zmínil ve své knize Mysl těla. On tvrdí, že kvantová fyzika ovlivňuje naše rozhodnutí na poli biochemie, říkám-li to správně. To znamená, že my se nějak rozhodujeme, ale ten vliv na naše rozhodnutí přichází právě přes celkovou komplexní osobnost člověka a vesmíru, protože jsme jeden celek. Tělo, mysl a duše. Ve vztahu k univerzu, celkovému jako takovému. Víte, to je pro mě trošku děsivé, protože já jako naturopat pracuji s myslí a duší člověka tak, že ho učím rozhodovat se o tom, jaké kroky učiní, jak ovlivní své zdraví, jak se bude starat o své tělo a jaké budou výsledky. Učím ho být sám sobě lékařem, sám sobě mistrem, naslouchat tomu tělu a mysli a duši. Učím ho k laskavosti, k péči a k lásce, tak, aby mu bylo stejně tak nadělováno, pokud on bude rozdávat okolí. A vy mě ale tvrdíte, nebo respektive pan profesor Sir Penrose nám tvrdí, že mé rozhodnutí mě samotnou nebo mého klienta, pacienta, je vlastně ovlivňováno tím vesmírem. Víme, že kvantová fyzika je děsivá a skutečně děsí mnoho lidí, protože ji neumíme uchopit. Upřímně děsí trochu i mě. Mám-li být upřímný a snažím se k tomu přistupovat s jistým nadhledem. Takže já odpovím velmi jednoduše. Moje hlavní poselství v této knize o mysli nenarozeného dítěte je, že je potřeba vůbec připustit, že ještě nenarozené dítě už má svoji vlastní mysl. Je součástí života matky a matka a otec je součástí života toho daného dítěte. A připustíme-li tento fakt, tak je to velmi jednoduchý fakt, se kterým se dá správně pracovat, protože v ten moment samozřejmě chápeme, že musíme opečovávat dané dítě v co nejlepším slova smyslu, abychom mu připravili zdravý a hojný život. Radostný život. No a s tím samozřejmě souvisí samotné narození dítěte a můj naprostý nesouhlas s tím, že náš systém dovolí rodičům nedat dítěti jméno po narození, poté, co je dítě vloženo do inkubátoru, protože to dítě je lidská bytost. Je to člověk, není to věc, není to nic, není to hmota, je to jedinec, který už byl narozen a zaslouží si dostat své jméno a zaslouží si pracovat s jeho myslí. Povídat si s ním, pracovat s ním, dávat mu lásku i přesto, že je v tom daném inkubátoru. Takže takový rodič je, řekl bych, skoro povinen jít k inkubátoru a říct: dobré ráno, Petře, jak se dneska máš? Jak jsi se vyspinkal? Jak se ti daří? Já jsem strašně rád, že jsi tady s námi.
Těším se na to, až budeš mít možnost jít s námi domů, do našeho domova. Ano, takový rodič může připustit strach a může říct, víš, my se o tebe, Péťo, hrozně bojíme, ale my tě strašně milujeme. My tě hrozně vítáme a my se strašně těšíme, až tě uvidíme dělat první kroky. Třeba. Vlastně to vůbec není těžká věc. A v ten moment ta kvantová fyzika, Heleno, pracuje sama. To už je něco pro nás neuchopitelného. Ale jak už jsem řekl, v posledních 10 letech je to vědecky podloženo a my nemusíme mít strach. My pouze musíme pochopit tyto základní principy a chovat se podle toho. Přesto, dovolte mi položit konkrétní otázku. Mají tedy tyto děti, které nedostaly jméno, šanci žít? Je tam nějak zjištěno, že přežijí? Jak to s nimi bude? Jak to s nimi dopadne? Řekněte, prosím. No, to je jednoduché. Ony děti jsou nesmírně houževnaté. Dítě je určitým způsobem, protože v lékařském slovníku neexistuje toto slovo božská bytost. A je nesmírně silné. Takže i toto dítě, které je uloženo do inkubátoru a nedostává od rodičů jméno, má v podstatě velkou šanci na život. Na druhou stranu je tam samozřejmě jistým způsobem prokázána nemocnost a určité přítížení při příchodu jakékoliv nemoci nebo zátěží toho daného dítěte. Víte, ale stále bych apeloval na poselství, které tady je, protože když dělám přednášky ve světě a vyprávím třeba o tom, že by rodiče neměli kouřit v období těhotenství, ani matka, ani otec, tak se přihlásil třeba člověk, který řekl, víte, ale moje matka, když mě čekala, vykouřila 2 krabičky cigaret denně a podívejte, já žiju. A já na to říkám, na to je jednoduchá odpověď. Ano, přežil jste to a byl jste určitým způsobem rezistentní, ale to neznamená, že v budoucnu nepocítíte tento fakt jiným způsobem. Příchodem nějaké nemoci nebo čehokoliv jiného. Víte, je to o tom, že vím-li, že mohu ovlivnit zdraví sebe či svého dítěte, tak je přeci hloupost ho ovlivňovat negativním způsobem. Víte, já jsem obdržel od jednoho lékaře a vědce video, kde jsou narozená dvojčata v inkubátoru a to jedno dítě se nevyvíjelo příliš dobře. Představte si, že je zdokumentováno videem, jak ten druhý sourozenec obejmul ručičkou toho hůře se vyvíjejícího bratra a to dítě se okamžitě v několika dnech zlepšilo a samozřejmě uzdravilo. To jsou prostě prokázané věci, které se nám těžko popisují, ale jsou zdokumentované, existují k tomu další výzkumy. Přidávají se k tomu další světové týmy a je jasně doloženo, že to má obrovský vliv. A zase jsme u toho. Láska a laskavost dokáže vyléčit naprosto neuvěřitelné věci nebo pomoci lidem, kteří jsou odepsaní. Jak to vidíte tady na tomto případu. Ale že to nepřichází z farmakobiznisu, farmakofirem, tak se o tom nehovoří. A není to důležité. Není to podporováno lékařskými týmy tak, jako když jsou motivováni předpisem pilulek a léčiv a léků. Ráda bych se vás teď, pane profesore, zeptala na vědomí. Je to téma, kterému zase věnujete jednu z celých svých kapitol v knize Mysl celého těla. Je to ale také téma, které zajímá tisíce vědců po celém světě. Psychiatry, psychologi, neurologi, neurochirurgi a další odborníky. V podstatě i vědce v oblasti biochemie, protože se bavíme o něčem, co absolutně nemáme zjištěno, definováno. Neumíme to popsat, neumíme to definovat, nedokážeme se v tom dostatečně edukovat. Neumíme vysvětlit fungování vědomí, odkud přichází, nevíme, jak je řízeno, kde se nachází jeho centrum a tak dále. Přestože jsou tady tisíce výzkumů a řekla bych, že v poslední době i poměrně docela zajímavé výsledky, vy se pohybujete v tom nejužším kruhu špičkových vědců, kteří se tím vědomím zaobírají opravdu léta. Vaše kapitola a spoustu dalších vědeckých článků o vědomí a nejnovějších poznatcích zajímá opravdu, řekněme, nejenom odborný svět, ale i ten neodborný. Řekl byste, že existuje dneska nějaký konkrétní nejnovější výzkum či článek, publikace, vědec, který je nejdál, který nám odkrývá ta tajemství vědomí nejvíce?
Heleno, vy říkáte, že jste ten článek četla 10krát a já jsem ho 10krát přepisoval. Jen tak pro zajímavost. Nicméně na vaši otázku bych strašně rád odpověděl nějakou horkou novinkou, nějakou zajímavostí. Určitě bych velmi rád odkryl něco nového i z kvantové fyziky, která ovlivňuje vědomí. A všichni se pereme s tím, jak velkým významem, z jaké role, z jaké pozice. A v podstatě i v jakém objemu, ale přiznám se, že tápou všichni. Tápeme my všichni, ať už jsou to univerzitní vědci nebo mimo univerzitní. Je to nesmírně těžké téma a možná tady stojí za to říct, že víme, že nic nevíme. Víte, vědomí je jedno z nejtěžších témat světa. Jsou tu teologové, mystici, filozofové, lékaři, biochemici, jak už jsme zmínili, kvantoví fyzici. A všichni by se strašně rádi dostali k nějakému výsledku. Všichni by strašně rádi prokázali něco nového, ale zatím se tomu tak neděje. Já bych vás rád potěšil, ale nemám žádný konkrétní výsledek a vědomí je stejně neprobádané, jako třeba atom nebo gravitace. To jsou horká témata vědy po staletí. A jak vidíte, i já jsem nazval svou knihu Mysl těla, nikoliv Mysl vědomí. Přestože bych se ho rád dotknul daleko více a mám-li být upřímný, vědomí je i mimo mojí profesi, mimo moje expertízy, mimo moji profesionalitu. Já se považuji za odborníka přes mysl a právě proto ji zpracovávám ve svých vědeckých publikacích, článcích i konec konců v knize Mysl těla. A jak víte, Heleno, tady byly stovky vědců a lékařů, kteří popsali mysl jako funkci mozku. Ale já jsem byl první, kdo se odvážil přijít na akademickou půdu a později tedy i k široké veřejnosti s tím, že mysl není funkce mozku. Mysl je funkce každé buňky našeho těla a skutečně je řídícím orgánem každého našeho orgánu. To znamená, i vaše játra mají svoji mysl, i vaše ledvina má svoji mysl a dokonce i vaše koleno nebo váš tenisový loket. A to si myslím, že je natolik závažné téma a velice obšírné téma, že jsem nabídl spolupráci a i ten prostor pro výzkum mnoha univerzitám a vědeckým týmům světa a stálo mě to obrovské úsilí, x let dřiny a potu a také samozřejmě i toho plivání na mě, abych vůbec dokázal podložit vědecky a prosadit toto tvrzení. Takže vědomí tam zatím nejsem, ale protože se cítím mlád a jsem mlád, tak co vy víte, a možná je to teď trochu nabubřelé, ale mně přijdou vědci, kteří stále jsou ochotni tvrdit, že mysl je funkce mozku, tak mně přijdou hloupí. Toto tvrzení je vlastně dneska zastaralé, hloupé, dávno nepodložené, pro mě skoro vtipné, směšné a možná, až budu starší, ať se také zasmějeme, třeba přijdu i s výzkumem vědomí a budu stejně tak úspěšný, jako s myslí. Řekl jste to moc krásně a vtipně. Já si myslím, že právě tito lidé, kteří stále tvrdí, že nemáte něco podloženo, že každý orgán a celé naše tělo má svoji mysl, měl byste jim odpovědět jednoduše. Dobrá, jak je tedy možné, že Kuby Klemens běhá maratony, když má přerušenou míchu v lumbální části páteře? To znamená, jeho nohy nemohou být řízeny mozkem, jak nám tvrdila medicína desítky let. Jak byste to vysvětlili, páni vědci? Přesně takhle jim máte odpovědět. A tam je vlastně i odpověď na to, že to je jenom jeden lidský příběh, ale známe jich stovky, možná desítky tisíc. Sama jich znám hodně a všechny jsou nádherné. A možná právě tato odpověď je takovým jasným důkazem toho, že máte pravdu, Tomasi. Na závěr mi dovolte zeptat se, jakým způsobem o sebe pečuje profesor Verny ve svých 88 letech. Dovolte, abych to sdělila, protože jste skutečně zdraví, vypadáte skvěle, jste vitální. Já věřím, že dlouhověkost je vaším tématem ve vašem osobním životě. Jak tedy o sebe pečujete? Co děláte pro to, abyste byl v kondici? Má to samozřejmě několik aspektů, jak se o sebe starám. Jeden z prvních, který bych rád zmínil, je právě rodina. Mám naprosto báječnou ženu, mám skvělé děti, mám skvělá vnoučata a dnes už mám i pravnouče.
Ty mě dělají nesmírnou radost, podporují mě v mé činnosti a v mé lásce k vědě a k publikování. Samozřejmě i to, že se mnou je moje žena ochotná sdílet právě moji kariéru a jezdit se mnou po světě a podporovat mě, je pro mě obrovské štěstí, které mě naplňuje láskou a radostí. A proto si myslím, že jsem v dobré kondici. Dalším aspektem je to, že chodím pravidelně ke svému naturopatovi. Právě proto jsem, Heleno, tady u vás, protože mě zajímala vaše metoda a také vaše byliny. Nicméně můj naturopat se o mě stará naprosto excelentně v tom smyslu, že mě nutí pohybovat se. Nutí mě pracovat pozitivně s mojí myslí. Nutí mě v případě jakýchkoliv onemocnění pečovat o sebe biomedicínou. To znamená, bereme s manželkou různé přírodní doplňky, přírodní medikace, vitamíny, minerály, pochopitelně bylinné preparáty, které nás udržují v kondici. Velmi rádi cestujeme a to souvisí i s tím, že se hýbeme. Rádi chodíme. Chodíme i s Nordic Holemi, když je to možné. Snažíme se být na čerstvém vzduchu. Odstěhovali jsme se do menšího městečka, kde je nám dobře. Být mladý znamená také mít skvělé přátele a práci, která vám dělá radost. Poznávat tak skvělé lidi, jako jste třeba vy, Heleno, anebo Karel Svoboda, můj vydavatel tady v České republice. I to je obrovské štěstí a já za něj děkuji každým dnem, protože jenom tak vám dává váš život smysl a vy se radujete z každého dne a těšíte se na každý další. A miluji hrát šachy, miluji i se v nich zdokonalovat a také to zapomínat. To mi jde velmi dobře. Miluji kulturu. Strašně moc rádi navštěvujeme evropská města kvůli shakespearovským hrám a divadlu. Oba dva s mojí manželkou. To nám dělá velkou radost. Tak už chápu, pane profesore, proč vypadáte tak skvěle a mladě. Upřímně vám závidím ve vašem krásném věku. Dovolte mi prosím na závěr ještě jednou strašně moc poděkovat, že jste vážil tuto cestu k nám do Levandulového údolí a za posluchači Rádia Univerzum. Budeme se na vás samozřejmě těšit příště. Popřeju vám obrovský kus štěstí a odvahy při dalším bádání a vědeckých výzkumech, a to nejenom v oblasti mysli těla a duše, ale i samozřejmě mysli nenarozeného dítěte a života nenarozeného dítěte. A to i v tom vědomí, které nás všechny láká. Opatrujte se, děkuji moc a vás všechny zdravím. Užijte si své vlastní vědomí, svou vlastní mysl těla a užijte si mysl každého vašeho orgánu. Thank you, Helena.